máš? Mám připoutaný, jsme. Jsme, slyšíme se, jdeme na to. Námořnickou rozvahu děli lebedy. Proč to nemůžu udělat, paní? Nemůžu, prej už minutu dát navíc. Aha. 15 vteřin do startu. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Start! 30, levá 2, 30 a bude brzda levá 8 mostek, za ní 30, brzda levá 8 mostek, jsme na něm a bude 30, pravá 4 dlouhá, ne, horizont 30, levá 2, starovnej, horizont, za ním je 30, levá 2, 30, levá 2, starovnej a bude pravá 2, 30, brzda, brzda, red zleva, pravá 2, jsme v ní, 30, brzda, brzda, retarder zleva. Ono a za ním 80, 80 a bude pravá 1, 30, levá 1 na horizont, 80, probrzdí horizont, brzda, brzda, pravá 7, odboj zabalí. Horizont, brzda, brzda, pravá 7, odboj zabalí. Brzda, brzda, pravá 7, odboj zabalí. A za ním je 50, brzda, pravá 8, úzká, do levé 3, brzda, pravá 8, úzká, to je ona. Pravá 8 úzká, do levé 3, 50, horizont full, za ním 80, pravá 3, 80, teď jsme v pravé 3 a bude 80, a bude pravá 3 plus, do brzda levá 5 dlouhá, utáhne na konci 6, jsme v pravé 3 plus, do brzda levá 5 dlouhá, na konci jasně, utáhne 6, jasně. Jsme v ní, levá 5 dlouhá, na konci utáhne 6, a bude 150 rovnej po ní, 150 rovnej, ještě, 150 rovnej, to je ono, 150 rovnej a na konci bude brzda pravá 3, do levé, do pravé 5 minus ne, delší, pravá 3, do pravé 5 minus ne, delší, jsme v pravé 5, delší ne, 80, levá 2 přes horizont a za ní 150 rovnej, jsme v levé 2 přes horizont a bude 150 rovnej a bude brzda, brzda levá 7, 30 pravá 2. Na konci bude brzda, brzda levá 7, 30 pravá 2, brzda, brzda levá 7, ty vole. Brzda, brzda levá 7 a bude 30, pravá 2, za ní 30, levá 4, delší rozbalí 80, levá 4, delší rozbalí, za ní 80 a bude brzda levá 6, do pravé 10, ostré zabalí, brzda levá 6, do pravé 10, ostré zabalí, do pravé 10, ostré zabalík, 100 rovnej a bude pravá 3, 4, 30, horizont, střed, 3, 4, pravá, 30, horizont, střed a za ním 30, pravá 3, 30, pravá 3 a za ním 50, brzda, brzda, retarder, zleva, bordel, 50, brzda, brzda, retarder, zleva, bordel, je von, bordel a bude 30, pravá 1, 150 rovnej, pravá 1, 150 rovnej a bude brzda, brzda, retarder zleva rychlý. Bude brzda, brzda, retarder zleva rychlý. Za ním 50 a bude 50, pravá 2 plus 100 rovnej. A 100 rovnej, brzda levá 5 kat, do pravé 5 ne. Brzda levá 5 kat, brzda levá 5 kat, levá 5 kat, do pravé 5 ne. 50, pravá 4 ne, dlouhá, hned horizont 30. Levá 4 dlouhá. Wow! Hned, wow! Hned. Wow! Hej, hej, levý, dobrý, levá 4 dlouhá. Do pravé 3 ne. Levá 4 dlouhá. Do pravé 3 ne. Do levé 3. Pravé 3 ne, do levé 3 a za ní je 50. A bude levá 3, do brzda levá 5. Jsme v levé 3. Jsme v levé 3. Do brzda levá 5. Jsme v levé 3, do brzda levá 5. Do brzda levá 5 na horizont a hned pravá 4 delší. Bordel, na horizont, pravá 4 delší. Na horizont, no. Pravá 4 delší, počkej, 50. Počkej, levá ještě. Levá a bude píčo. Pravá 4 delší, ten, na horizont. Ano. A bude pravá 4, ne, dlouhá, hned horizont ne, jsme 30. Někde jinde, jo, jsme někde jinde. Levá 4, dlouhá, no, do pravé 3 ne. To není 4. Levá 4, dlouhá, do pravé 3 ne. Bude retarder. A jede to šáky, jo? Brzda, brzda, retarder zprava, bordel pomalý. Ano, to je on. Bordel pomalý. 200, brzda cíl. 200, brzda cíl.
a bude levá 3 minus 100, brzda levá 3 seru minus 100. Seru na to, jo, tady, seru na to, brzdím, brzdím, brzdím. Jasný, levá 3 minus 100. Dobrý, Ivánku. Ty pijíčo, já jsem se zas nasral, ty vole. Promiň. Ne, dobrý, jako...